číslo 3. Příští zastávka Dobřiny. Příští zastávka je na znamení.
Příkopce. Zastávka na Zaně. Příští zastávka Přibejdlova. Příští zastávka je na Znamení.
stop na linky S a další vlakové spoje. Příští zastávka Chodkovy sady. Příští zastávka Malostranská.
na metr. Příští zastávka Staroměstská. Staroměstská, přesto na metr. Příští zastávka Karlovy Lázně. Příští zastávka Národní divadlo.
Národní divadlo. Příští zastávka Národní třída. The other way.
Příští zastávka Palackého náměstí. Palackého náměstí. Přestup na metro. Příští zastávka Palackého náměstí. Palackého náměstí. Přestup na metro. Příští zastávka Výtoň. Zastávka Podolská vodárna. Thank you.
Rudolská vodráta. Příští zastávka Kublov. Zastávka Přístaviště. Zastávka Pobřežní cesta. Příští
zastávka je na znamení. Vlakové spoje. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Terminus. Please exit the tram. Tento vlak je zvolený končí. Prosíme, vystupte. Linka 2, směr sídliště Petřiny.